hardcore. Jakoby docela některým songům Motorbandu by to i bylo docela podobný. Chtěl jsem prostě dělat tvrdý kytary, tvrdý riffy a melodický zpěv do toho. Prostě metal, no, hard rock, metal, no jak to přiblížit, no. Ty muzikanti, ke kterým jsem zhlížel ještě dřív, než jsem vůbec s tou kytarou sám začal, tak tyhle ty muzikanti už hráli právě na ty kytary, který mě se strašně jako zalíbily a u kterých jsem, který, když jsem to viděl, tak jsem říkal, to chci dělat. A na tuhle kytaru. Ty kytary prostě mě jakoby strašně přitahovaly vizuálně natolik, že jsem říkal, na to chci hrát, prostě to chci umět a stát na tom pódiu a dávat tím lidem tu muziku a prostě to mě hned taky já, když jsem úplně jako začínal s tou úplně první kytarou, kterou mi koupila babička tenkrát za 3 000 korun lacinou, první jako elektrickou kytaru s malým kombíčkem, to, tak já když jsem byl zavřený v tom pokoji, jsem žil v takových představách, kdy já jsem vlastně si pouštěl pouštěl jsem si ty kabáty na těch CDčkách, hrál jsem do toho, učil jsem se posluchu ty písničky, hrál jsem to a žil jsem, před sebou jsem měl obraz prostě plného stadionu a pódia, a že tam stojím prostě, jak já jsem ten Explorer, to Včko a ty typy kytar, který jsem jako chtěl, tak v těchto levných verzích se jako nedělali, takže to jsem si musel chvíli počkat, než jsem se k ním dostal. Moje první 3 elektrické kytary byly klasických tvarů jako Superstrat a Stratocaster od levných značek. Tím jsem jako prošel od těch 12 let. V 19 jsem si koupil Explorera poprvé po brigádě. Tu černou, kterou mám do dneška. A je to výborná kytara. To jsem si tou dobou říkal, koupím tuhle stůl od jako Epiphonku prostě. Je to jakási odnož Gibsonu. Já jsem říkal, koupím tohle a pak jednou, až už budu jako pracovat a našetřím pořádně, tak si koupím tu kytaru opravdu jako Gibsonku, prostě toho Explorera. No ale mám tu Epiphonku doteď prostě, teď tady na ní hraju a nahrávám desku a ta kytara je výborná. A dokonce i kytarář, který mi ji ošetřuje, tak si ji může vynachválit tu kytaru, což je hrozně fajn. To jsou lomeňáky, no. A on to má rozladěný, tohle frajer, ty vole. No, ale to má schválně rozladěný. To je osobitý styl. No. To je trošku Nirvana, ty vole.